teď, tedy v televizním studiu před objektivy kamer, musí předvést bezchybně zadaný úkol. Pokud uspějí, čekají je ceny podle vlastního přání. Dejte své mysli pocítit lehkost a odpočinek s hodinou pravdy a dobrou vodou. Dobrá voda, lehkost, která regeneruje. Tři rodiny usilují o splnění svých největších přání. Týden trénovali a dnes se pokusí na Ostravu. Přichází ten, kdo odbíjí hodinu pravdy. Petr Svoboda. Hezký večer, dobrý večer vám všem. Začíná další hodina pravdy. Pro vás doma u televizních obrazovek bude trvat necelých 60 minut, ale pro rodiny, respektive, kteří přijdou sem k nám do arény, trvá už celý týden. Po skončení minulého pořadu odjížděla jedna rodina domů, bohužel neúspěšná rodina, a přitočil se ke mně tatínek a povídal mi, nic jsme sice nevyhráli, ale prožili jsme tak nádherný týden, že na to nikdy do smrti nezapomeneme. No, jak na předchozí týden bude vzpomínat následující rodina, to jsem strašně zvědavý, protože jejich úkol... Ale co vám budu povídat, podívejte se sami. Víte, kde bydlí Kutilovi? Tady, v Olšanech. Pojďme za nimi na návštěvu. Ahoj, dobrý den. Ty jsi Vojtěch? Ty jsi Vojta? Ahoj, já jsem Petr. Čau. Že jsi předběh tátu teďka? To je Karel, dobrý den. Tohle bude Vladimíra. Naučil jsem se to dobře, dobrý den, ale ještě mi chybí Honza. Ty jsi přihlásil rodinu. Ne, Momka. Momka, ty proč jsi přihlásil všechno? Spolu si dáme ještě... A ještě mi chybí Filip. Ten je tady. Já jsem Petr, ahoj. Synové, Filip, to je ten vyšší, který studuje chemii, a Jan, student gymnázia, se svorně starají o nejmladšího a urážného Vojtíška. Honzo, ty prej si přihlásil rodinu do téhletý naší hry. Proč to chtěl? No, počítač, protože tohle krychlička už je pomalu do starého železa. Filipe, co ty bys si přál v té naší hře vyhrát? Tak zásadně tady chybí něco většího než slepice. Jak je tady ale dost? No, tak potřeba bych velký párek štrosů. Ty tady máš silnici, kombajn tady máš, a co ty bys si přál vyhrát? Hasičský auto. Hasičák? Jak velký? Takhle. Aby jsem tady mohl jezdit, jo? Otec Karel Kutil sám sebe charakterizoval jako Kutila, povoláním policista, ale duší hospodář. Karle, co bys si přál? No, odpočinek, no, ale... Hezky. Jako už jsem taky starší člověk a trošičku se mi kulatí tělo, tak něco na sportování v dlouhých zimních večerech. Sportovat? No, na protažení, nějaký ten... Co by to mělo být? Nějaký ten stroj posilovací. Tady sedí Vladimíra, je učitelkou a dále studuje, aby byla ještě lepší učitelkou. Sluníčko svítí. A vaše přání, Vladimíro? Já bych si přála veliký bazén. Tady? Tady zbouráme ten dům. Yeah. Necháme tam jednu stěnu, aby na nás sousedi nekoukali, a za to zdí uděláme bazén. Vojto, kdo by to měl dělat? Honza. Počkej, to jsi se domluvil s maminkou určitě. Jo. Taky všechno přiznáš. Myslel, že třeba bychom se mohli teďka dohodnout, jestli někdo dobrovolně by ten úkol chtěl dělat, jestli by chtěl dobrovolně zastupovat rodinu. Našel by se tady někdo takový? Tak já, když už mě odhlasovali... Ale je to hrdina, to tady přizná, my jsme se spolu tak trochu dohodli, ale buďte klidný. Nebude to Honza, nebude to Filip, nebude to maminka ani tatínek, bude to celá rodina. Takovýhle úkol jsme tady ještě neměli. Budete ho dělat všichni a Vojta vás bude přitom točit. Jo? Tohle to je taková velice známá čínská hra. Z této kostky, to je základní tvar, se vlastně rozebere všech těchto 2, 4, 6, 7 kusů. A z nich velice jednoduše, to tady nakonec vidíte, třeba můžete sestavit
jezdce na koni. To je zde na koni. Jo? Tady mám pro vás připravenou tohle tu speciální tabuli a tady je máte všecky. Takže vy se musíte naučit všichni těch 100 obrázků, nebo každý z vás bude mít určen jeden obrázek, celkem tady budou 4, a budete mít 100 vteřin na to, abyste postupně každý svůj obrázek udělal. Nejvážněji se tváří hlava rodiny. Co? Já jsem z toho špatnej, ne? Když jsem říkal, že to budou dělat všichni, měl jsem samozřejmě na mysli celou Kutilovic rodinu a netušil jsem, že to budou dělat celé Olšany, které jsou snad tady taky. Přivítajme Kutilovic! Filip, ahoj, Laďka, dobrý den, Honza, Vojta, čau a Karel. Tak je to jasné, Olšany jsou tady. Takovéhle přivítání, to jsou jedně kamarádi, no jsou tady, věřím, sami kamarádi, nemáte nějaké nepřátelské duše v Olšanech? Myslím, že ne. Ne, ale já jsem šel za tebou, Filipe, a všiml jsem si jednoho zajímavého, krásného detailu. Ty máš na hlavě vystříhán jeden znak z té hry, je to tak? Ano, to je důsledek tréninku mého otce, který i přes veškerou snahu stříhat jenom na mé hlavě proužky, tak vystříhá i ten ornament. Ukaž nám to, jak to vypadá, no. A klek. Ukaž takhle. No. Takhle. Vidí kamera v detailu. No krásně, taková šipka dokonce. Karle, proč jste stříhal šipku právě? Tak nějak mi to ujelo, no. Vlaďko, kdy byla největší krize, jak to probíhalo? První krize teda byla ten první den, protože já jsem neměla moc času trénovat. Naučila jsem se 2 obrázky za dopoledne, přišla jsem domů a ptala jsem se kluku, jeden povědal 30, druhý 25 a já 2. To byla teda hrozná krize. Podíváme se, jak to skutečně vypadalo. Tohle je potřeba to, aby si každý vzal obrázek a nakreslil, jak musíme nadělat tyhle ty šablony. A tohle to namnožíš, Kájo. A prostě to rozdělíme opravdu po vsi a každý to zakreslí, jak se to spadá. A v pátek to každý přinese. Počkat, ne, to dřív. Ne. To musí dřív, abyste se to taky naučili. Zítra. Ne, Růza. Růzine, jak jsi na tom? Už mám 2. Jo. To geniální. Ale ještě se jich 100 naučit. Za chvíli přijdou všichni sousedi a musíme jim to rozdat, víš. Ježíš, to tam nej, klubošku, šampus až za týden. Ježíš Maria, tu nemám zakreslenou. Je, tak já si to beru. Tu nemám zakreslenou, prosím tě. Tak si to zase tam jde. No to ty myslíš, že já vím, jak to bylo? Kdo nemá nastříhaný čtverečky, trojuhelníčky a kostičky? Tak, kdo je nejlepší? Zkoušej! A mozaička abstinence. 32. Kolik to máme? 2. Ano, a zde můžeme vidět přípravu na slavnost. Maminko, slož nějaký obrázek. Počkej. No, tak... Já si to rozlámu. Všechno nejlepší, hodně štěstí. A ať se nám to podaří. Skládáme téměř na všech frontách. Dobrý, až na to, že to jde udělat rychlejc. Tady je moje vysvědčení, můžeš si osobit. Jo, já to nedovedu. Zkus to. Já to neumím. Baba je nešikovná, ale něco znutala. Vážení spoluobčané, hasiči a hasičky, nadešla hodina pravdy a Česká televize našla cestu do naší malé vesnice. Svolávám vás všechny do hasičské klubovny dnes večer, nejlépe však okamžitě.
Kladivo. Honzo, uvědomuješ si, že jsi znevážil úřední listinu? No, Rozstříhané vysvědčení, nezlob se na mě, to je téměř trestný čin. Vy jste se nechal nachytat. Jo? Jak to? No, protože to byla kopie. Určitě? To já bych si nedovolil. Já se přijdu podívat. Vlaďko, co bylo nejlepší na tom týdnu, mi zase naopak řekněte. No to snad ani nevím. Možná to finále dneska. To určitě. Tak se pojďte aspoň podívat, o co se bude hrát, abyste věděli, jakou máte motivaci. Jo? Pojďme. Tak co říkáte? Je tady všechno. Vojto, ty se díváš. Je to v pořádku? Jo. Ten hasičák? Jo. Nějaký to cvičení? Karle? Jo, to bude perfekt. Bude to počítač, vidím taky tamhle. Bazén, no tak samozřejmě vy jste říkala velký. Myslím si, že tohle je taková ukázka toho velkého. Co ještě bych vám tady ukázal? Já si myslím, že snad už... Dovolením mě Jo. něco chybí. Co vám? Mně tady něco chybí. Štrosy. Jak to? Podívej se, tady je vejce, tam to ještě se vysedí. No jo, ale my nemáme tak velkou kvočnu. Tak pojď se mnou a vy všichni se dívejte tamhle na obrazovku, abys to viděl, že nejsme žádný troškaři. Prosím, pojďme na to. Co tomu říkáš? No, čekal jsem větší, že budou teda. Větší? No jo. Tak přesto, ptám se tě, chceš o ně hrát? No jasně, proč by ne? Zoologickou ve Volšanech ještě nemáme. Tak jdem na to. Jo? Vážně tam jsou. Velký, já je viděl. Takže v tuhle chvíli, myslím, nic nebrání, abychom se vrhli do úkolu. Souhlasíte? Máte nějaký rituál začátku? Vojti, ne? Vojta? Tak, začni, Vojtišku. Máš nejméně. Jo, jo. Jeden za všechny, všichni stejno. No, a já si vyndám na vás přesné znění úkolu a samozřejmě i pro vás tady, pro všechny, i když jste to všichni trénovali a znáte to, tak tedy úkolem Karla, Vlaďky, Filipa a Honzy bylo zvládnout řešení 100 tangramových kroků a teď postupně každý z nich dostane k řešení jeden náhodně vybraný obrázek. K tomu mají časový limit, společný časový limit, tedy 100 vteřin, no a samozřejmě zbývající členové týmu mohou napovídat. Ale ještě předtím si určíme pořadí, ve kterém budete soutěžit. Karle, nejmenší špejlička vyhrává, to znamená první místo a tak dál, až k té nejdelší. Aha, Filip bude první, to už je jasný. A jak to bude s dalším pořadím? Přiložte zbývající 3. Já jsem třetí. Filip je první. Já jsem druhý. Takže Filip první, Karel druhý, Vlaďka třetí a finále bude na Honzovi. Hodina pravdy pro rodinu Kutilovi právě začíná. Kdo je první? Filipe, ujmi se. Tak papa. Tak můžem? Jak řekneš. Ale trohelník. Čtverec. Já vím. Teď já. Tak, dobře. No, tak Slavu. Dobrý. Ještě Jo, je to už máme? Druhý v pořadí je Karel. Čas se spustí samozřejmě v okamžiku, kdy si otevřete desky a zjistíte, jaký obrázek máte skládat. Ještě zbývá minuta 19 vteřin. Pořádně se přijde. Ježiškote. Zatím máš málo času. Jdem na to.
Laďko, jste třetí v pořadí. Minuta 6, no vypadá to velice nadějně, jestli Honza je skutečně takový přeborník. Máte, Laďko, klidně nahráno. Nebudu rušit, je to teď na vás. Připonout. Jo, dobře. Jo. Prosím, klid. To jsem rád. Já jsem si to rozhodil, sakra. Kam pak jede vesnice Olšany, no fandit kutilům do Ostravy, hej, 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 hej. Další hodina pravdy je za námi. Některé scén České televize našly své adresáty. Poděkování patří i sponzorovi pořadu Dobrá voda, který myslí na ty, kteří se nevzdávají, ale hlavní dík patří samozřejmě rodinám, které přijali naše pozvání. A já, minuty, vteřiny dalších hodin pravdy se blíží, takže mě nezbývá nic jiného, než se těšit. Na co? Na shledanou.